Já vám popíšu obal, jak vypadá. Skupina se skládá ze dvou děvčat a jednoho chlapce. Kdo na tom toho má nejméně na sobě? No, chlapec je téměř nahý, fuj, tajbl. Děvčata jsou bohužel oblečená. Kapela si říká Style. Vše o lásce se jmenuje jejich album. My si pustíme jejich největší prdu léto. A já plně doufám, že to uděláte jako hit, protože na tom rádiu, který tady bude na této frekvenci hrát, potom už nic jiného neuslyšíte. Tady teče voda někde. Vole instalatéry. Ale jako pánové, těšte se. Myslíte si ten text? Jo. To je hloubka. Tady nám zrovna faxovali vodoinstalatéři a klempíři. Ticho, tančím. Nivý jarva končí a léto začíná. To je předpověď počasí. Pod věznou nocí můžem v klidu spát. No jestli nebude pršet. Jenom s naší láskou budem sami sít. A pevná se můžem. Počkej, jestli budu s naší láskou sám, tak... Hlavně, že to rozhodně nebudeš sít. Nazdar Martin. Nazdar Martine, odkud voláš? No momentálně z Mnichova Hradiště. Z Mnichova Hradiště. Jak se ti líbila tahle pecka? Pus to trochu. No tak je to skvělý, ne, na to léto. Bezvano. To je můj chlap. Tady máte z Rádko. Zdravím Rádko. Tak co, hit nebo shit? Je to jasný, je to hitovka. Tak Martin. No, dáme radši hit, protože kdyby to byl shit, jo. No. Kdybyste tam pustili shit, už u nás nikdy neuslyšíte a to by bylo docela smutný. Hit FM hraje hity. Hit FM Triangle. Většinou, když si posluchači vyberou takovýhle podle mě shit za hit, tak říkáme, máte, co jste chtěli, vyžerte si to až do konce. Tak, no. Dneska to neřeknu, můžu to už vypnout.